Benešovi se do východočeské metropole přestěhovali teprve před pár lety. Pracuji ve státní správě jako manželka, byť teda v jiné firmě nebo v jiném podniku. A s manželkou máme dva kluky, jednoho šestiletýho Ondru a dva a půlletýho Honzíka. Aktivní a mladou rodinu s malými dětmi ale zasáhla neradostná zpráva. U malého Honzíka byla náhodně diagnostikována cukrovka. Honzík vlastně byl nemocný, měl kašel, tak jsme šli k doktorce. A doktorka mu náhodně odebrala, nebo respektive mu udělala test moči a zjistila, že tam má zvýšenou hladinu cukru. Tak nás okamžitě poslala na krev a druhý den nám volala, že musíme okamžitě do nemocnice, že prostě má takové hodnoty, že to je nutná hospitalizace. V té době já jsem teda samozřejmě v nemocnici nebyl, byla tam manželka s Honzíkem, takže já jsem to řešil spíš po takové ty psychické stránce, co doma a teď jak můžu nejrychleji pomoct, nejúčinnějc, takže jsem se s tím docela trápil, to určitě, to přiznávám, ale člověk, jak si o tom začal hodně číst, spoustu informací, tak zjistil, že není sám, že těch dětí je opravdu spousty a že ten problém se dá řešit poměrně elegantní formou, pícháním inzulínu se to nechá redukovat, takže jsem se s tím nějakým způsobem popasoval. Samozřejmě nebylo to hned, ale už teď to zvládám, co se týče psychiky, naprosto v pohodě. Od zjištění, že má malý Honzík cukrovku, uplynulo jen pár měsíců. Manželé Benešovi zdůrazňují, že v těchto životních okamžicích je nutné držet pospolu. Ze začátku jsem, že to nebylo jednoduché, ale myslím si, že nám hodně pomohlo, že jsme vlastně s manželem tak nějak drželi za jeden provaz, že jsme se navzájem podporovali. To určitě, být na to sama, tak by to nebylo vůbec tak jednoduché, jako si mi to teďka zdá. Teď mně to nepřijde, že by to bylo nějak extra závažné onemocnění. Jo? Psychicky si myslím, že jsme se s tím srovnali docela dobře, už i to, že vlastně vypadá zdravě, že není, neleží, nevypadá, že by byl nemocný. Takže to si myslím, že je docela pro mě silná motivace myslet si, že prostě je všechno v pořádku. Benešovi dnes berou diabetes jako součást svého života. Inzulín Honzíkovi dokáží píchat i venku a snaží se, aby nemoc nějak zásadně neovlivňovala jejich běžný život ani volnočasové aktivity. Život v Hradci Králové teď vnímají především z pohledu rodičů, kteří mají synka s cukrovkou. Já vlastně v Hradci Králové nežiji nějak extra dlouho, jsem tady vlastně s manželem, jsme tady asi 6 let, co jsme manželé. Teďka momentálně pro mě velké pozitivum je, že co se týče Hradce Králové, že prostě umožňuje například ty jesle, které prostě nikde jinde, si myslím, že není jednoduché dítě takhle umístit v tom věku do takového zařízení. I ta školka, která nám vlastně umožnila přijmout dítě s cukrovkou od září, tak nevěřím tomu. Je možné, že třeba jiné školky, menší školky by z toho měly větší strach. Takže v tom vidím docela přednost toho Hradce Králové. A co se týče, já to vím, že to teďka všechno spojuju jako s tou cukrovkou, ale to je prostě pro mě teďka docela takový jako hlavní. Například i to, že tady je dětský diabetolog. To dojíždět třeba za ním do Prahy, zase by to byla komplikace.